Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Dneska to bude specializovaný o Interu Milan. Klasicky je tady se mnou Vilko, ahoj. Ahoj, ahoj. A máme tady i hosta, což je fanoušek Interu David, ahoj. Čau, čau. A budeme dneska rozebírat spoustu témat, zkrátka, jak jste zvyklí, proberem úplně všechno, co se týká toho klubu, přes nějakou šanci na titul, co se týče přestupu, práce Conteho, co se týče titulu, tak otázka, jestli se vůbec bude hrát. Ale čím začneme, Vilko? Jaký dáme první téma? Asi nemůže vůbec David povedať, že ako se dostal k Interu Milano. To by okay. Mě dost zaujímalo, protože... To zajímá asi víc lidí, protože Inter tolik lidí nefandí, že v Čechách. No právě. Vzniklo to tak, že když jsem byl malej, tak táta koukal hodně na Ligu mistrů a v tu dobu mě bylo nějaký 10, takže myslím 2003 vyhrál ACčko Ligu mistrů, 2005 byli ve finále a to bylo to legendární, že? A 2007 vlastně znova vyhráli, takže mě to jako nebavilo už se na to koukat, mě to jako docela nudilo, jak oni vyhrávali. A tak jsem se začal zajímat víc o Inter, o ten druhý tým, který jako by byl upozaděnej a ještě se mi líbily tenkrát, když jsem byl malej, se mi líbily prostě ty drezy. Takže jsem to začal nějak víc sledovat. Pak tam byli moji oblíbenci, jako byl tam tenkrát ještě Ibra, že jo? Pak tam byl Balotelli, Mourinho, ještě pak tam končil kariéru Luis Figu, takže byl velký hráči, sice na konci, třeba ten Figu, ale takže tak jsem se dostal k tomu Interu. Já jsem mal v Interi jedného oblíbeného hráče, to byl Walter Samuel, a je to iba kvůli tomu, že se volal Samuel. Jo, takhle, jasně. A vážně, ty si ho pamätáš? Jasně, že jo, však to byl výborný stoper, akorát často zraněný. No ale bol výborný, tak preto som ho mal rád tiež, ale volal sa Samuel, to by bolo sympatické. Uh-huh. A jo. Máš nejaký oblíbený hráče v Barcelone? Teraz už nie, už teraz znamená nepozerám. Ne, takže ty ho nemáš rád. Nemám rád. Okay. Walter Samuel bol frajer proste. Okay. Tak nejako sa do histórie asi púšťať nejdeme. Respektíve, môžeme, pre mňa je celkom fajn sa pozrieť na tú sériu, kde vlastne Juventus vyhral, myslím, 8 krát po sebe. Teď je 8. sezóna, tuším, no. Teraz je 8. sezóna, kedy vlastne vyhral titul. Že ako sa na to pozeráte vy, že proste stále je to o tom istom klube a zvyšné celky sú dosť, ale dosť mega v pozadí. Či už Inter, ACčko, to ani nekomentujme, to nemá cenu podľa mňa. Napoli nikdy nevedel chytiť, AS Rím tiež nikdy nevedelo chytiť, že možno čím to je, ako sa na to pozeráte a čo urobiť, aby ten Inter napríklad ten Juventus dobehol. Môžeš práve prvý? Jenom doplním, Juventus už 8krát vyhrál ligu a tohle je 9. sezóna, jenom pro upřesnění. Okay. Teď jsem to jenom počítal, že 8 už titulů v řadě mají a teďka vlastně jedou na 9. v řadě, což je šílený. A jaká byla jenom otázka, protože já jsem neposlouchal a počítal jsem ty tituly. Ako to možno vnímáte, čo by možno mal klub jako Inter urobiť, aby ten Juventus dobehol a ako možno celá ta situácia toho vznikla, že prostě v Taliansku, které bylo vždy také celkom súťaživé, bylo tam ACčko, Inter, Juventus, AS Rím, zrazu sa tam vynoril klub, no nie úplně od nuly, ale vynoril sa klub, ktorý totálne dominuje tak kvalitnej súťaži, ako je talianská liga. Hele, rozumím tomu, jenom do toho skočím, že třeba i ten Inter vyhrál 5krát za sebou, jo, od roku 2005, myslím, do roku 2010, takže vyhrál, určite to vieme, ale proste, že tých 9 rokov teraz je proste brutálny. A čo tie kluby musia urobiť, aby ten Juventus dobehli? Alebo Juventus sa pochová sám? Hele, já bych v první řadě začal tím, jak se do téhle pozice vůbec dostali, protože to je za mě asi nejdůležitější. Okay. A potom přejdu na to, že Juventus o to není úplně daleko, ale nechci úplně předbíhat. Hele, ono jde v primární řadě, prostě ty problémy si týmy vytvořili sami a několik let, vlastně od roku asi 2010 vyhrál Mourinho vlastně s Interem Ligu mistrů. Ale potom přišel takový dost velký propad celkově série A. Inter šel jako extrémně dolů, potom co odešel prostě Mourinho, tak to je úplně konec, až teďka se to začalo zvedat. Ale i co se týče ostatních klubů, ať už to bylo ACčko a prostě všechny ty týmy, které hrály o titul, tak šly hodně dolů a bylo to
primárně o práci vedení. Prostě do Itálie si bral tak, že tam chodí starší hráči, ne úplně dohrát kariéru, tak bych to nenazval, ale spíš hráči, kteří už nemají potenciál se tak moc zlepšovat a ten vrchol kariéry zažili jinde. To je asi nejlepší interpretace, že oni někde zažili vrchol, byli tam fakt nejlepší a potom okolo té třicítky šli do Itálie, vlastně do těch velkých týmů. A tohle byla taková postupná cesta dolů pro všechny italský týmy, pro kvalitu celé série a dlouhou dobu se z toho vlastně vytahovali, protože my když se podíváme úplně do historie, tak série A byla jednu část, i, nebo jednu dobu, i jako nejlepší nebo možná nejvýraznější soutěž na světě, ale potom se vlastně dostali až za Bundesligu. My už to dneska bereme tak jako samozřejmost, že jsou za Bundesligou, ale dřív to takhle vůbec nebylo a byla velká věc, že Bundesliga přeskočila nebo předskočila série A v nějakém celkovém pořadí. Takže abych to nějak zhrnul, tak práce těch týmů, práce vedení těch týmů. My se tady pořád bavíme o sportovních ředitelích, nebo já to často zmiňuji, takže může to být, můžeme se bavit sportovní ředitelé, možná v tu dobu ještě úplně nebyly zavedený, takže celkově bych to asi zhrnul, takže špatná koncepce těch týmů. Ať už to bylo AC, ať už to bylo Inter, zkrátka špatný nákupy. Já tím nemyslím, že nakoupíš hráče, dejme tomu styl Dembele, nakoupíš hráče a prostě se mu nedaří, to se stane. Ale tenhle styl přestupu nemyslím. Měli primárně o ty přestupy, kdy zkrátka nakupovali starší hráče, kteří už byli za Zenitem. A co se týče Juventusu, tak oni měli dobrý management, spoustu hráčů chytili zadarmo. Jo, vem si prostě hráči jako Pirlo, Pogba. Teďka další hráči si nespomenu, ale vím, že těch hráčů jako bylo ranec. Oni byli schopni prostě složit celou jedenáctku a v komentářích mi určitě někdo pomůže, koho všechno dostali zadarmo. Daniel Alves byl zadarmo, myslím. Ten tam byl krátko, ale on myslím byl zadarmo. Jo, hele, klidně se i podívej, koho všechno chytili zadarmo. Velko. Mm-hmm. Klidně se mrtni na net, to tam jako najdeš jednoduše. A takže to byla jako jedna věc, že spoustu hráčů chytili zadarmo. A díky tomu se dostali nahoru. Potom obrovský vliv měl Conte, který do toho týmu donesl nějaký řád, naučili nějakým způsobem pracovat a byl výš než zbytek té série A. A já to, co beru, že po Contem, už je to prakticky jenom údržba. To, že Inter vyhrál 8x v řadě série A, je primárně zásluha Conteho, který tam vybudoval ten systém a přišlo mi, nechci nějak zpochybňovat práci Allegriho a tak, je to výborný trenér, ale největší zásluhu má na tom určitě Conte, protože jeho systém se nějakým způsobem tak udržoval a on tam udělal tu osu týmu. Ale jenom doplním na to, že nebo chci se dostat i na to, že momentální Juventus, nechci říct, že úplně přesně kopíruje to, proč se AC a Inter dostali jako do nějakého velkého problému, ale z velké části to dělají podobně. Opakujou stejnou chybu, jakou dělal Inter a AC v minulosti. Trochu jiným stylem, ale už jsme několikrát i kritizovali Juventus a myslím si, že problémy, které tam mají, tak buď je nevidí, anebo je řeší špatně. A myslím si, že pokud Juventus bude následující dva až tři roky postupovat stejným stylem a bude se stejným stylem chovat na přestupovém trhu, tak je to do dvou až tří let hodí někam okolo toho 3., 4., 5. místa, že budou bojovat o ligu mistrů a ne o titul. To je nějaká moje prognóza, pokud se něco nestane s přestupovou politikou Juventusu. Takový dlouhý monolog trošku. Dost dlouhý. A baví mě to, když to nemám připravený, ale něco tam takhle vždycky vysekám, takže mám radost, že jsem potěšil sám sebe a můžeš pokračovat. Mě by zajímalo, Dávid, že ako ty fanúšek Interu vnímaš to, že proste ten Juventus bol vždy nedosiahnutelný. Je to tak, no. Proste ideš do sezóny s tým, že nebudeš prvý a už to vieš vopred. To je podľa mňa dosť frustrujúce pre fanúšika asi. Jo, presne tak. A hlavne oni, jak říkal Práže, oni proste ten Conte to nastartoval, pak jeli v nejakým režimu a oni vlastne byli, ja neviem, jedno okej mezi slepými, když to tak řeknu, protože tam proste oni vyhrávali, ale že by nějak extra královali, to ani ne, prostě ty týmy šly dolů postupně v ostatní, takže jim to vlastně ulehčili, takže tu sérii A měli zadarmo. A jak jste začínali s tou otázkou, vlastně, co by mohli udělat, já myslím, že už právě udělali, že už ten Inter v létě, já tu sezonu beru jako přestavbu prostě, kdy vzali toho Conteho v létě a ten to jako narovnává ten klub se vším všudy, právě už s těma přestupama.
a všim, takže myslím, že už jako teď jde Inter nahoru tu sezonu a právě Juventus jde už malinko dolů, takže se to, pak jsem trošku, ke konci roku jsem si už myslel, že už tahle sezona nakonec, že se to zlomí, jenže bohužel od nového roku prostě samý remízy a na x zápasech jsem tam i byl, samý remízy prostě, nevím, no teďka ty dvě prohry, takže letos to zase nebude, ale myslím si, že už právě udělali s tím kontem velkou, velkou věc Inter, no. Jinak teraz si pozerám prestupy Interu a dosť ma zaujala vec, že vždy sa hovorí, že proste až teraz akože urobili, že meníme káder, urobili dobré nákupy a tak, ale keď sa pozriete možno na investované čiastky, tak možno budete prekvapení, tento rok kúpili za 178 miliónov, akože sú v mínuse, ten net spend. Nie, pardon, to nie net spend, to je čisto utratené prachy. Minulý rok net spend sú taky v mínuse. Jo, to určite. Minulý rok proste 100 miliónov, predtým rok 137 miliónov za hráčov ako Škriniar, Bastoni, Vecino, Dalbert, Gagliardini. Za týchto hráčov dali 137 miliónov a 160 miliónov dali hráčov za ako João Mario, Gabi Barbosa, Candreva, Jovetic, Miranda, Ansaldi, Eder, Caprari, Dodo, Brozovic. To bol snad nejhorší přestupák v historii, co jsem kdy viděl. Tyhle. A můžeme jít ještě ďalej. 15-16, 100 milionů investovaných, čo je celkom stále slušná suma. Kondogbia, Perišić, Shakiri, Murillo, Felipe Melo, Miranda, Davide Santon a potom ještě hostovačky Jovetiča, Ljajiča, Telesa, Montoju. No ako, nemůžeme povedať, že by Inter nenakupoval, ale asi to vedenie, ten manažer prostě boli trošku mimo, lebo čo to sú za nákupy hráčov? Úplne podľa mňa absolútne mimo. Z tých hráčov niektorých ani nepoznáš. Niektorí tam asi boli možno pol roka alebo rok a už tam ani nie sú. A že konečne prišiel tam ten manažer, ktorý kúpil kvalitu. OK, Lazaro bol prestrel 22 miliónov, ale Lukaku za 65 miliónov sa zdá byť ako čistá ryža. Či? Já bych úplně neodepisoval ani toho Lazara zatím. A on už hostuje v Newcastle, kámo. Jo, ale já bych ho... Takhle. Počkal bych aspoň... Jasný, teď to vypadá jako, že tam prostě nehraje, nebo respektive odešel hostovat. Ale uvidíme. Já si myslím... Takhle, zatím je to určitě špatný nákup, ale myslím si, že nemusí mít úplně tak jako, že špatný potenciál do budoucna. Furt mu je jenom 23. Takže je to hráč, víš co, může se rozehrát v Newcastle, může se vrátit. Neříkám, že se to stane, jenom tak. Ale důležitý je zase zmínit, Newcastle má opci na přestup Lazara. Nevím kolik, ale je tam opce na přestup. No. David, ako hodnotíš ty toto přestupové období? V čom bylo možno jiné jako ty ostatné? Je to tím kontem samozřejmě, no. Asi, že vybere, podle mě teď ty prachy kam šly. Tak prostě to má nějaký smysl, má to nějakou kulturu, jo, že předtím to bylo fakt jako šílený, jako mě to teď přijde trošku šílený, třeba v tom Juventusu, já to nechápu, co tam jako vyvádí na jednu stranu, tam prostě třeba, já to fakt nechápu, to je takový mega klub všechno, a oni ty nákupy dělají, jakoby mě přijde divný, ještě jak se bavil o tom Eriksonovi, že třeba nešel tam, protože by tam potřeboval nějaký tvořivý hráče a nemají ho, tak já prostě nechápu, jsou tak velký kluby, ty chlapi dělají jenom to, jenom hledají hráče. A neumí koupit pořádný jako hráč, takže já se ani nedivím, že ty roky předtím to dopadalo prostě špatně, no. A teď já jsem naprosto spokojený, jo, teďka co se událo od toho léta i přes tu zimu, třeba na to Younga všichni nadávali, že proč, co. A mě to přišlo naprosto super za pár korun a myslím si, že to byl dobrý kup v vozovkách, že byl za pár a tuhle sezonu dohraje a za mě nehraje tak hrozně a za ty prachy je to dobrý. Co si myslíte vy o tom Youngovi třeba? My sme tiež radi, že prestúpil. Jo. Ja sa po to podpíšem aj trikrát. My sme veľmi radi, že išiel do Interu. Z poradu fanúšika United samozrejme. Ja to chápu, ja ho nesledoval tam, ja neviem, jak tam hral tam příšerně. Protože tady nehraje tak šíleně za mě teda. Nebo řekněte. Hele, ja si myslím, že mu vyhovuje víc jednak styl Conteho. Protože on na wingbacku předváděl i v United nejlepší výkony. A no tak jako určitě hrál na wingbacku jako líp než jako na křídle, kde na křídle jako byl ultra tragéd kromě první sezóny, nebo fakt jako nejhorší hráč, kterýho jsem snad viděl na křídle kromě Pereiry hrát. A
na beku, tam zase nestíhal jako pozičně. Ale takhle, ono z Younga tady nechci dělat jako top hráče, ale já si myslím, že to svoje si v Interu odehraje a mě tam přestup jako, že já jsem s tím úplně v pohodě, Inter potřeboval hlavně rozšířit kádr, takže za mě jako v pohodě krátkodobý řešení. No, lepší asi, keď ti běhá po té straně Young jako nějaký Biraghi, alebo Kandreva, určitě. Alebo koho tam ještě mají. To je asi všetko. Asi je to fakt lepší. A Já jsme se bavili o těch přestupech. Já bych chtěl zmínit ještě jedno jméno. No, to jsem vědavý. A to je Giuseppe Marotta, který vlastně dělal dlouho, nevím jestli správně jmenuji tu pozici, ale něco jako sportovního ředitele v Juventusu. Ano. A od prosince 2018 ho začal dělat v Interu. Prakticky ve zkratce je to člověk, který se stará o přestupy. A nemyslím si, že je náhoda styl, jakým se udal, nebo styl, jakým to vede momentálně Inter, že není to zkrátka jenom kontem. Myslím si, že velký podíl na tom má právě i Marotta, který hodně do těch přestupů mluví, prakticky on má jako hlavní slovo a má se starat o nějaký nasměrování Interu tím správným směrem. Nevím, za jakých podmínek odešel jakoby z Juventusu, prakticky jako nevím, ale když se tady podíváme, jako jaký hráč on třeba vytáhl, jo, tak máš tady prostě Pogbu zadarmo, Vidala za 10 milionů, Pirla zadarmo, jo, a takže jako mega zajímavý hráč dotáh a vlastně teďka hned v tom Interu dostal tam Eriksena, já nechápu, jak ho dostal do Interu, Eriksena, reálně tomu doteďka nerozumím, takže myslím si, že on bude taky důležitá postava, o který se tolik nemluví, ale zaslouží si určitě taky svoji pozornost. A v Interi sa ešte aj mení majiteľ, či to som zle postrehol? To je otázka asi na Davida. No. Či nemenili sa majiteľia? Ja už som mimo, lebo vieš, tam Číňania prišli, nie? Alebo nejakí Tajvanci. Číňani tam prišli, ale myslím, že už nejak taký 2016. Oni to kupovali nejaký, jak som hovoril, z nejaký země. No to je jedno, prosím. Oni to prehodili, majú to tí Číňani, no, že ten kapitál tam je, ale je dobrý, že si tohle řek, tohle chlapa, protože to jsou vlastně věci, které nejsou vůbec vidět, ale jak ty říkáš, to vlastně ve finále nejvíc rozhodující pro ty nákupy a s tím Eriksenem jako úplně upřímně, je to, mě to taky překvapilo. Já jsem tomu nevěřil, že se to stane. Jo, nějak se o tom zašlo trošku mluvit, říkám dobrý, tak to se o tom píše, vždycky se něco jako píše, se píše i po myslím, že pojede do Interu, i to se píše prostě jo. Takže prostě jsem si říkal OK, no ale nakonec fakt přestoupil, takže já myslím, že možná tenhle chlap je nakonec prostě neskutečný třeba v nějakých jednáních, které my vůbec nevidíme a nikdo o tom neví, no. Takže je to dost možný, že je klíčový on taky, no. A spojení, asi kombinace všeho, jako vždycky, že jo. Tenhle chlap do toho Conte, čínský kapitál, všechno dohromady, tak nějak sedí, ukázali mu nějakou asi vizi, takže mu to asi dávalo smysl, takže proč ne, že jo. A čo hovoríš na nákup Lukakua? Protože nie, že by som ja jeho odchod z Manchesteru nejako oplakával. Vedel som, že tie góly dávať bude, ale mne osobne nejako nechýba. Ako ho možno vnímate vy, fanúšikovia Interu Lukaku? Ja som nadšený. Podzim měl naprosto skvělej. Teď mu to tolik úplne jako nejde, jak mu to šlo třeba na podzim, ale věřím mu za ty peníze úplne perfektní nákup. No. A upřímně jsem v letě jako taky jsem si říkal, jestli se chytne nebo nechytne, jestli tam bude paběrkovat v úvozovkách, ale naprosto perfektně to vzal podle mě a myslím si, že to je tím, jak ho vede asi Conte, no. Protože co já vím, tak se psalo nebo se říkalo, že po tom zápase, jak hráli se Sláví, jak hráli na San Siro, tak on byl neviditelný, že jo, téměř. A dostal takový kartáč potom od něj, že to asi nějak vzal si to k srdci a začal trošku jinak fungovat a myslím, že dobrý, no, že na ně má velký vliv asi ten Conte. Co myslíte? Tak on se viackrát vyjadroval, nie? Že Conte je pre neho najlepší manažer na svete, že chce ísť za taliansku ligu a tak. A povedzme si úprimne, v Manchester United, neviem, tam toho nebolo, no. Proste, ak si útočník nevedel spracovať loptu a chceli sme hrať niečo po zemi, nehrať 3-5-2, ako hraje teraz Inter, tak proste nepoužiteľný útočník za mňa, absolútne. A to, že v Interi dáva goly, to ma vôbec neprekvapilo. Pretože on tie goly dával vždy, on tie goly dávať bude aj teraz, ale proste ak chce hrať nejaký futbal kombinačný alebo po zemi, tak absolútne nepoužiteľný hráč. A to, že hraje pod Contem je pre neho fajn, ale ak by sa niečo stalo a Conte odišiel a nedaj Bože prišiel nejaký tréner, ktorý bude chcieť nejako prekopať tú filozofiu, tak Lukaku si pod ním ani neprdne.
Dá se s tím souhlasit. Je to specifický typ hráče, který ti ale ty góly dávat bude. A určitě ne, ono záleží, jakým stylem hraješ, ale v tom systému, jakým hraje Inter. A zároveň, že je to i na dva útočníky. Já si myslím, že ta hra na dva útočníky Lukaku vysedí mnohem víc, než kdyby hrál sám. Tak si myslím, že má tam budoucnost, ale pod Kontem to bude určitě lepší, než by to bylo pod kýmkoliv jiným, kdyby náhodou odešel. Ale myslím si, že momentálně jako Conte nemá v plánu určitě odejít, takže asi je i zbytečný řešit, jestli by Lukaku hrál nebo ne pod někým jiným. Momentální systému sedí a to si myslím, že je super. Přesně tak, no. Já si myslím, že ještě k tomu dodám teda, že tím, jak není sám, ale je tam s tím Lautárem nebo aspoň s někým, tak on ten balón dokáže podržet, dokáže ho nějak přičuknout šikovně, takže myslím si, že jim to takhle naprosto sedí a je to prostě o tom Kontem, no. Že je dokáže takhle dát dokupy prostě. Jinak, jak říkáte, kdyby jsme ho dali někam jinam, nevím, přesadím ho plásnu teďka do Bayernu nebo někam ho přesadím, no tak samozřejmě je poloviční, že? Tak to určitě, aspoň podle mě teda. Jo. Ještě něco chceme k tomu Eriksenovi, on dohral zatím iba 4 zápasy, iba raz v základě. Nevím, chceme tam něco hodnotit, já jsem čítal dost aj takých názorů, že zatím to nie je to, co všetci čakali, ale to má možno tiež neprekvapuje, protože Eriksen neprichádzal s nějakou ohromnou formou, to je jedna vec, neprichádzal nejako herne vyťažovaný, to je druhá vec. A prichádza do úplne inej ligy, úplne iného týmu s úplne iným systémom, čiže dalo sa čakať, že tá adaptácia bude dlhšia. Ako ho zatiaľ ty hodnotíš Eriksena po 4 zápasoch a nejakých 120 minútach, no to je strašne malinko, ale aspoň zatiaľ. Přesně tak, no. Jako já jsem teda čekal víc, i když sice jiná liga, sice vím, že pak jako nehrál a tak dál, ale myslel jsem si, že předvede stejně jako víc v těch zápasech. Na druhou stranu víc, jako on taky dal dost břevna a tak dál, takže jako dali nějaký gol, takže dobrý, ale čekal jsem prostě trošku víc, no. Nějaký tý kreativity nebo něčeho prostě. Takže za mě ne si říct zklamání, to vůbec ne, ještě ukáže čas právě, takže ještě ty asi chvíle přijdou, no. Praža bude podle těba Eriksen úspěšný v Interi? To je jasné. tak jako to není ani podle mě otázka, to je určitě. Eriksen je kreativní hráč, nadstandardně, technicky vybavený, individuálně je úplně jinde podle mě než zbytek záložníků Interu, takže je to jenom otázka času. To není to první ani poslední případ, který potřebuje čas na adaptaci. Takhle, vždycky se může stát něco, co neočekáváme a nepředpovíme ani my v podcastu. Moc věcí to není, ale to se taky může stát viz Hazard v Realu Madrid. No. Prostě taky jsme říkali 100% jasné, není o čem. A nestalo se to. OK, jeden z 234 případů nemusí být, ale myslím si, že Eriksen dávám jakože, nebo procentuálně prostě 99% bude úspěšný, 1% úspěšný nebude. Mm-hmm. Já bych som teraz možno prešel na tu tabulku série A, ale ještě dodám, že OK, máme před sebou tabulku série A, já ju nějako povím, Juventus po 26 kolách má 63 bodov, potom tam je nenapadne Lazio, to má 62, potom je Inter, ktorý má 25 zápasov, čiže o jeden menej a má 54 bodov. Čiže ak by ten zápas zvládol Inter, tá strata je 6 bodov. Bez dohľadu na to, čo všetko sa deje vo svete, to teraz preskočme, tomu sa budeme venovať o chvíľku. Má Inter pri nejakom zázraku, že sa série A nejako dohrá, šancu ešte zabojovať o titul? Hele, za mě už ne. Bohužel. Myslím, že už to nechytne, no. Prostě ten Juventus, ať je jaký, tak si to už pohlídá. Teďka těch 6 bude hodně, ono je 12 zápasů nebo kolik, že jo. A to ještě Bukvist teďka vyhraje, oni jsou schopni remizovat, mě přijde teďka ponovím se fakt kdekoliv. Takže za mě už je to jakoby pryč. Já jsem spíš koukal, už koukám spíš dolů na 5. místo, aby byla Liga mistrů, jako ještě trošku přeženo teda. Mm-hmm. A Práža ty? Juventus to dá? Zkušenosti? Jo, nevěřím tomu, ten šestibodovej, vlastně otázka je, jestli šestibodovej, protože teď je to 9 bodů, že jo, musí ještě ten zápas vyhrát. Je to dost velký manko a nemyslím si, že momentální Inter má na to dostatečně i široký kádr. Oni hodně doplácí na to podle mě, že ty hráči už jsou tak trochu unavený. Víš, že Conte to moc nerotuje, jednak Conte sám od sebe přirozeně není trenér, který by rotoval. Druhá věc, nemá tam ani dost hráčů na tu rotaci. Reálně místo Lautára
s Lukakem tam nikdo není, nikdo Alexis. Schopnej, dobře, jsou tam nějaký hráči, no, je tam nikdo schopnej. Víš, takže má to těžký, ale myslím si, že úvodní rok, kde si ten tým má připravit, má absolutně dokonalý nad očekávání úplně všech. Nemyslím si, že někdo čekal, že Inter pojede jako takhle a reálně skoro tři čtvrtě sezóny bude vlastně jeden, bude hlavní aspirant na titul s Juventusem. To, že nakonec se teďka Lazio dopadlo, to jinak je druhá věc. A samozřejmě další problém je, jestli se to vůbec bude dohrávat. Víme, že je tady prostě nějaký problém, nechci to jmenovat, protože nechci, aby to video bylo demonetizovaný. Ale prostě je tady nějaký problém, co se týče zdraví. Všichni víme, jaký, není potřeba úplně zacházet do detailů. Otázka je, jestli se vůbec teda bude dohrávat, nebude dohrávat. Každopádně i kdyby se dohrávalo, tak nevěřím tomu, že by ten Inter to vyhrál. Co se týče Lazia, klidně tam může být nějaký takový lestrovský hype, i když samozřejmě Lazio je úplně jinde než jako Leicester. Tím, víš, tím myslím, jako ambice měli úplně ale jiný. Leicester měl prostě ambice se zachránit, Lazio chtěl hrát ligu. Já ti jen skočím do toho, že kým Leicester už o takom čase sa reálne bavilo, že to môžu dať a tak ďalej, tak o Laciu je stále ticho. Možno je to tým zrobené, že to nie je anglická liga, že sa tak nehypuje, ale o Leicestri sa už v takomto čase hovorilo. Ale víš, čím to je? Že podľa mňa, kto tam bojoval s Leicestrem? Tottenham. To byl a na konci, Tottenham a ešte niekto, ne? A na konci niekto, ich obehol Tottenham Arsenal, ale vlastne tam už Arsenal stratil, už nemal nejakú šancu na titul. Ale nakoniec ešte obehli, ale tam reálne sa bojovalo s Tottenhamom iba. Ale víš co, ja si myslím, že práve tohle môže byť ten dôvod. Protože sme sa bavili o Tottenhamu potenciálne Arsenálu. Nikto neverí, že Arsenál proste vyhraje titul, ako jo, to je proste, chápeš. Víš, víme, jak to je. A Tottenham taky jako není klub, ktorý by vyhrával Premier League každý rok, jo. Takže, nebo nevyhrali jako nikdy, ale chápeš. No jasné. Tady si myslím, že je ta situace trochu jiná z toho pohledu, že máš tam Juventus, který 8x v řadě vyhrál a nikdo tak asi nějak nepochybuje, že by se něco mělo měnit. A kdyby už náhodou se něco měnilo, tak je tady Inter, kde je Conte, který vlastně v Itálii má obrovský renomé, takže ono se na to Lazio podle mě nemyslí hlavně z toho pohledu, že má úplně jiný konkurenty, než který měl Leicester ve své době, když vyhráli titul. Víš, že marketingově, co se týče nějaký, no marketingové síly a i nějaký publicity toho klubu, tak Tottenham s Arsenalem prostě nejsou tak velký jména v Anglii v porovnání, jak velký jméno má Juventus a Inter v Itálii. Takže možná z tohle pohledu se na to Lazio tolik nekouká, ale reálně mají i třeba jako nejlepší skóre. Víš, mají prostě mají víc vstřelených gólů jak Inter i jak Juventus a mají méně obdržených gólů stejně jako Inter a stejně jako Juventus, takže jo, mají víc střelených, méně obdržených, takže v obojem jsou lepší. A teďka jenom otázka, jak to dokážou přenést dál. Já jsem na to zvědavej. Pokud se bude dohrávat, tak já Lazio určitě bude hodně přát. A bylo by i trochu smutný, kdyby se to nedohrálo a ten titul se dal vlastně Juventusu, když to Lazio má takhle skvěle rozehraný. Mě by zaujímal teda názor, protože my nikdy nezatavujeme prostě věci. My prostě nějakou Lazio nesledujeme. OK, možno by sme už teraz začali, vieme, aká je situácia, ale pre nás Lazio je taký pomerne neznámy klub, nebudeme to tajiť, ale ako ho vníma možno človek, ktorý sleduje tú taliansku ligu nejako častejšie? Hele, ja ho taky ako nevidím to Lazio, ono síce druhý, ale ja ho tam ani nevidím, ja kúkam jenom, vidím Juventus, Inter, vidím tu Atalantu, ale ja to Lazio paradoxne vôbec nevidím, je to divný, ale u mňa na Juventus hráč, jo, vyhráli s ním, myslím, že to bol super pohár, teďka v zimě. A u mě prostě, myslím, že i porazili Juventus, že jo, takže prostě oni na ten Juventus umí, že jsou silní. Asi by si zasloužili v uvozovkách, aby se o nich jako mluvilo a tak dál. A je to asi taková jako dřív tady byla Plzeň, jak se jí dařilo nebo něco a nikdo o ní moc nepsal, stejně se píše o Spartě, o Slávy. Tak prostě, nevím no. A já jim tam nevěřím vůbec, jo, upřímně. Já jim nevěřím, já myslím si, že to jako nedotáhnou. Ani náhodou, já nevím proč, to bych radši už věřil snad Inter. Kdybych měl teď vsadit, tak snad vsadím na Inter, nejen protože jim fandím, ale protože Lazio prostě vůbec nevěřím. Možná skončí druhý, možná třetí, mají jako slušný body, ale já nevím, proč jim nevěřím, no. Navíc Juventus jsem už hráli dvakrát, pokud se nepletu, takže myslím si, že to nevím. Ok, a stále jsme šli prostě s variantou, že ok, bude se dohrávat. Jenom můžu ještě k tomu Lazio, jestli už přeskakujeme Lazio. Klidně. já jsem se díval na nějaký zápas Lazia letos.
Díval jsem se na nějaký s nějakým menším týmem a potom jsem se dělal, nevím jestli to byl zápas z Lazio Inter nebo Lazio Juve, ale dělal jsem potom zápas rozebráno, takže lidi určitě budou vědět, který zápas to je a je to vlastně jediné rozebráno z Ligy mistrů, čímž vlastně i můžu přeskočit na to, že rozebrána vlastně teďka nedělám, protože chcem dělat pozápasový rozbory a přijde mi to mnohem lepší udělat pozápasový rozbor formou podcastu, než dělat rozebráno. To je jenom jedna věc, protože mi pár lidí psalo na Instagram, tak to vlastně tady na to odpovídám. Ale k čemu jsem se chtěl dostat, tak sice jsem viděl jenom jeden zápas, ale úplně mi to stačilo k tomu, abych pochopil, jakým stylem Lazio hraje a jaký jsou přednosti toho týmu a ten tým je po taktický stránce absolutně výborně poskládaný. Jakože pokud se budeme bavit o všech týmech, nebo pokud se budeme bavit, budeme srovnávat Lazio s tím Juventusem, tak já reálně věřím tomu, nebo jsem přesvědčený o tom, že Lazio má líp poskládaný mužstvo. Neříkám, že mají lepší hráči, ale mají líp poskládaný mužstvo než třeba Juventus. Potom samozřejmě tam rozhodují ty individuality, jo, prostě je tam Ronaldo, mají tam Bonucciho, jo, s Chiellinim prostě v obraně a tak dále, jsou tam prostě velký jména. Ale reálně to, jak má Lazio poskládaný ten tým, tak je hodně zajímavý a to ta nejdůležitější věc pro mě, nebo není to úplně možná jediná jako důležitá věc, ale na co já hodně koukám je záloha. A Lazio má za mě určitě nejlepší zálohu v Serie A. A útočníka. Jo, prostě, jasně, Immobile, útočník, okay, musí tam být útočník, který dává goly, jednoznačně není o čem, Immobile nejlepší střelec Serie A, že jo, má víc golů jak Ronaldo, a to Ronaldo má letos formu jak hrom, ale jde mi hodně i o to, že Lazio má fakt famózní zálohu, a ať už to je Savic nebo Alberto, nebo Luis Alberto, tak se fakt dokonale doplňujou, a za mě tahle dvojice, plus teda Immobile, může Lazio hodně posunout a já si stejně myslím, že oni to asi v létě jako rozprodají, nebo do příští sezóny, víš, že to asi rozprodají, ale pokud ne, tak já reálně věřím i do budoucna, že Lazio klidně i ten další rok může bojovat o titul, pokud neprodají ty největší hvězdy, protože ten tým je fakt skvěle poskládaný a není to náhoda, že jsou takhle vysoko. Já jsem si celou dobu říkal, víš, tak jako mají nějaký body, tak asi jako nějakou haluzí to uhráli, ale reálně, když jsem viděl jejich zápas, jsou skvěle takticky připravený. A ten tým dává smysl. Jak jsou poskládaný i typologicky, fakt to jako dává smysl, takže není to za mě náhoda a mají potenciál i do budoucna, pokud hráči nerozprodají. No chcel jsem jít na to, že teraz řešíme, že OK, ako keby kvázi liga pokračovala, že OK, Juventus to vyhrá. Stále prichádza do úvahy možný variant, že sa nebude hrať, dajme tomu mesiac a potom sa začne hrať. OK, možno je to tá najmenej reálna varianta, respektíve druhá najmenej reálna varianta. Ale myslím, že tá pauza by nejako mohla zohrať tú rolu. Predsa len futbal nehraje sa mesiac, niektoré týmy dokonca budú obmedzené nejako tréningovo, alebo budú v karanténe sedieť a mohla by tá mesačná pauza zohrať nejakú rolu v boji o titul, ak by sa fakt pokračovalo, pretože mesiac bez futbalu je dosť. Alebo by ste skôr išli do toho variantu, že to radšej zružme, ako má tam byť mesačná pauza, veľa sa toho udeje za ten mesiac a pokračujeme ďalej. Můžeš, David, ty jsi dlouho nerozprával. Já jako doufám, že se to normálně dohraje, jo. I když to bude teda ten měsíc, tak doufám, že se to dohraje a že se to rozběhne. Protože takovýhle nějaký jako náhradní řešení potom, buď se bude hrát třeba playoff, se říkalo. Jo, nebo se píše, buď se bude hrát třeba playoff, nebo se to rozdělí takhle, jak to je teď. To zase tam nadávají, že všichni co padají, nebo že ACčko ani nemůže hrát Evropskou ligu, na kterou si věří, že budou třeba do toho pátý místa nebo tak. Takže prostě doufám, že to nějak dohraje a hlavně to není tak, že to teďka takhle useknou, no ale jak jsi se ptal na ten titul, tak si stejně myslím, že to prostě ten Juventus dotlačí, no. Myslím si, že i docela jako v klidu. Mně se ten Sarri vůbec nelíbí, jako vůbec v tom, ten Juventus se mi jako nelíbí, ale prostě věřím, že to dotlačí ten titul. Ale kdy by se to podle těba reálně dohralo, bo tam je 12 kvůl, to je prostě strašně vela. To, podle mě se to nemá reálně kdy dohrať. OK, můžeme se bavit, že ak by to posunuli o mesiac, tak OK, mesiac nejako akože dáme, ale ak sa to posunie o dlhšie, tak to už je podľa mňa Andril, aby si to nejak dohrávalo. Pretože môžeme hovoriť, že posunú euro a že dohráme v júni. OK, ale... No, ešte tam je stejne Liga mistrov. To proste nemáš, kde to nabiť. 12 zápasov je brutálne veľa.
No tak ten měsíc takhle, kdyby se posunul o měsíc, to není jako 12, že jo. Tam prostě jsme ztratí se měsíc, takže 4 zápasy. Jo, jako měsíc je za mě fajn, ale viacej už je asi trošku moc. No to už je, to je hodně, no, to je špatný, no. Já nevím, no. Právě těba nějaké řešení napadá? S tím, že chceme dohrát sezonu a nechceme ji useknout tak, jako je teraz. Chápu, chápu, no. Náhradní termíny asi, tam jako 4 zápasy, nevidím, ten měsíc nevidím tak šílený. Když jak se bude hrát bez diváku, ale dohrát to, prostě nasázet to tam nějak. A navíc každý nehraje Ligu mistrů nebo Evropskou ligu, že? Takže se to dá jako podle mě, no, ty 4 zápasy. Ale bude to, tak... to nějako fair, když prostě Juventus bude mít zápas každé 2 zápasy? Alebo 3, alebo ještě bude doběhovat Ligu majstrov? To potom opět nebude to nějako fair. No tak těm se udělá, no jasně. Víš, to je také. Těm se udělá nějaký trošku jiný režim, víš, těm týmům, jakoby těm, já nevím, Interu a Juventusu se udělá trošku jiný režim, že prostě se to pak nějak dohraje, nebo jak bych to řekl. Víš, jakože to nebudou mít úplně 2 zápasy v týdnu, no. Když tam mají ještě tady tuto Evropu. Práža podle těba? Nějaký no, reálný scénář, který může nastat? Tohle není věc, kterou asi vyřešíme jako úplně teďka, víš, že bych se sedla a teďka bych ti tady vyslal to řešení. Protože bavíme se o tom, asi všichni, kdo nás poslouchají, tak ví, že ty podcasty nemáme prakticky jako vůbec připravený. A prostě jen tak kecáme o tom týmu. A já ti teďka nevysolím to řešení, prostě víš, bez přípravy. Tohle je věc, nad kterou je potřeba diskutovat nějakou delší dobu, udělat jako pár brainstormingů, popřemýšlet o těch variantách, tu, co se stane, když uděláš tohle, co se stane, když uděláš tohle. Jak dlouho to bude, jo, měsíc je podle mě řešitelný, jak už tady padlo, měsíc je v pohodě, ale pokud to bude díl, jak měsíc, dejme tomu 2-3 měsíce, tak už to je hrozně složitá situace a je potřeba asi vymyslet nějaký další scénáře, pokud by v UEFA chtěli, klidně mi můžou kontaktovat a jim s tím pomůžu, ale určitě to není něco, co víš, tady nějak vysolím za 2-3 minuty. Playoff je reálná varianta, ale my potřebujeme pracovat i jako s víc možnostma, hlavně jak ty zápasy poskládat, jak poskládat celý ten zápasový kalendář, protože ono si jednoduše tady můžeš říct, kdy ty týmy budou hrát, jo, že to nasázíme a dáme teda každý 3 dny zápas, ale je potřeba právě počítat i s tou ligou mistrů, i s Evropskou ligou a tak dále a ono tohle je fakt nadlouho, tohle reálně nevyřešíš ani kdyby se nad tím seděl 2 dny. Tohle je něco, kdy na týden si na tohle sedneš a vypíšeš si nějaký různý varianty, uvidíš, co je možný, co není možný a určitě ve víc lidech, protože víc lav, víc ví a tak. Takže myslím si, že to není asi něco, co teďka jako vyřešíme. Já bych počkal na to, jak ta situace vůbec bude vypadat a určitě se nebráním tomu, že v dalších podcastech to budeme řešit a nejenom italskou ligu, ale celkově fotbal, určitě můžeme nabídnout nějaké řešení. Ale tohle je zrovna věc jako jednu z mála, tak bych si chtěl připravit. Okay. I když vždycky, víš, že vždycky jedu freestyle. Okay, tak se vám zpítám jednu prostě... priamou otázku vás oboch. Možno tak trochu vulgárnejšie. Nastralo by vás to, ak by sa už série A nehrala a dal sa titul Juventusu, lebo sú teraz prví? Môžeš kľudne dáviť ty. Nechtěl bych to, no, aby to dali teďka, aby to ukončili. Myslím, že to je nespravedlivý jako tak nějak pro všechny, nebo nespravedlivý, prostě nelíbí se mi tam, že to ACčko nemůže hrát o tu Evropskou ligu. Těšil jsem se na ten konec té sezóny, nejen nahoře, i dole, i ve prostřed, takže to playoff super, jako ať to vymyšlej, jak chtějí. Já nevím, jak to má Serie A, jestli tam má nějaký takovýhle v těch jako pravidlech, jestli tam má nějaký takovýhle možnosti, jo, že se to dá dohrát tak nebo tak, v případě těch katastrof a tak, tam asi něco je. Takže za mě playoff jako dobrý, schudný nějaký řešení. Praža ty, no. Juventus ještě titul teraz? Je to složitý, já jsem říkal, že tím to asi nebo to, asi vůči tomu Laziu, asi jo, kdyby byl druhý kdokoliv jiný, nebo dejme tomu nějaký tým, víš, který už dlouho tu bojuje. Ono v té Itálii je to specificky tím, že Juventus furt vyhrává. A teďka konečně to Lazio fakt vypadá, že by je mohli sesadit. A dá se to jim. Na druhou stranu prostě odehráli 26 kol a v téhle době jsou první. Není to o tom, že Juventus by si to sám rozhodl, je to prostě, jsou to nějaký podmínky, které momentálně nastaly. Asi já bych s tím úplně neměl problém, každopádně já tak nějak úplně nebudu brát asi titul nikoho, kdo to dostane v téhle sezóně, pokud se nebude dohrávat. Víš, já to tak budu brát, OK, vyhráli ten titul, ale bude to za mě takovej neúplný titul.
Ať už to dostane jako kdokoliv. Tři čtvrtinkový. To chápu. Něco takovýho, no. To chápu, ale to se zapomene. No. Víš, jako ten titul je furt stejný za mě, jako by, ono teďka si to budem říkat třeba dva roky, jo. Byla to ta zkrácená sezona tohle tam, ale ten titul máš napsaný. OK. Já například ti povím. Ztratí, takže ten má pořád stejnou váhu. No, já ti povím, že OK, že možno tak budeš brát, když se to týká například toho Juventusu. Ale my jsme se s Prážem ještě předtím, jako by začali bavili, ako by se to bylo například Liverpoolu. Mm-hmm. No jasný, kámo, oni 30 rokov nevyhrali titul a teraz skončí v marci liga. OK, oni mají brutální náskok, jako fakt brutální náskok, ale stále by ten titul prostě mal takou... Já bych do toho nešel, protože řeším podcast o Liverpoolu a vememe si to přímo v podcastu ale... o Liverpoolu. Ale zajímavě naťuknutý téma, můžeme takto, ale pokecáme o tom přímo v podcastu o Liverpoolu, protože je to hodně zajímavý téma a určitě jedno z těch Mě napadlo například také velké rozhodnutí v podobí, možno které by nebylo populárné, a to je možno anulovat prostě výsledky. Víš, prostě že celá sezona se hrála zbytočně možno, ale majster neexistuje. To je prostě jako taky taková nějaká možnost tam byla. 2019-20, víťaz, nikto. Vieš, ako prostě boli také podujatia, hej, Armstrongovi v cyklistike, ale to vy neviete. Jeho tiež vyhodili zo srebríčkou a reálne, keď si pozrieš víťazi Tour de France, alebo tak, on tam nie je, lebo doping. A teraz jednoducho by tam bola pomlčka, nevyhral nikto. Víš, co sa mi hrozne líbilo tady s týma dresama, jak vyhral tu Tour, že jo? Tak on si pak dal ty všechny žlutý trikoty má v pokoji a dal a napsal si tam, vyfotil se s ním a říkal, stejně to odšlapali moje. Jako... Takže on furt je vítěz v hlavě a mě to líbí. A teď si vem, že třeba když se vrátím k tomu Juventusu, že seš Ronaldo, máš nějaký věk, přijdeš do Itálie, minulý rok teda vyhraješ titul, teď ho chceš vyhrát zas a ono by se to anulovalo. Jako to bych mu fakt nepřál. Jo, každý titul se počítá, on na to jede. A takže to anulovat je jako fakt šílený za mě, jako fakt hodně nešťastný, no to radši tím to teď. Pro mě by se Ronaldo z takového titulu netěšil. Ani bych ho tak nebral vážně. Tyjo, hele, já nevím, no, já si to nemyslím. Já myslím, že já osobně bych slavil jako Bůh, mě to úplně jedno, fůzovka, nedohraje se, je to pro všechny stejný, prostě hold. Jo, a něco jiného, když sedíš někde na tribuně celý rok, tak to chápu, že třeba tě tak netěší, ale tohle samozřejmě odehrál, prostě tohle to nikdo nemohl vidět, to bylo katastrofu, takže za mě úplně normální titul. Za mě ne, Paráža ty. Já to určitě nebudu brát jako hlavní titul, zase anulovat ty výsledky. Je to takový, to je fakt na téma na samostatný podcast, kdy fakt jako řešíš jenom tohle. Ona, obě ty varianty mají něco do sebe a mají něco proti sobě, jo. Ať už se bavíme o tom, že ten titul se dá Juventusu za to, že jsou momentálně první, což je fakt. Stejně tak se můžeme bavit o těch anulovaných výsledcích, že se to nedá ve finále nikomu, protože nikdo nevěděl, že teďka ta sezóna končí. Kdyby to věděli, tak ty týmy se taky třeba chovají jinak a nehrajou v nějakém zápase na remízu, protože počítají, že furt mají spoustu času, mají 12 kol do konce. Víš, takže nehraješ na to, že teď tenhle zápas musíš vyhrát. Můžeme se bavit o tom, že Lazio nějaký zápas, který remízovalo, tak mohlo dotlačit do vítězství, pokud by věděli, že tohle je poslední jejich zápas, víš? Takže ani jedno by nebylo spravedlivý. Tady prakticky se nedostaneš do tý ideální situace, protože vždycky bude někdo naštvaný, ať už uděláš jakýkoliv rozhodnutí. Otázka je jenom to nějakým způsobem minimalizovat, aby co nejméně lidí a týmů a prostě zkrátka všech okolo fotbalu bylo poškozených a vždycky 100% se někdo poškodí, to je jasný, ať chcem nebo ne, ale je to o tom asi to minimalizovat na co nejmenší procento. Za mě právě to anulování je také tím, že neuškodíš nikomu. Jo, kámo, ale zase nechci skákat do toho Liverpoolu, ale jakože... Bavíme se o Serie A, bavíme se o italianské lize. Já vím, kámo, ale jo, vem si to Lazio třeba. Kámo, pro ně i druhý místo je prostě obrovský úspěch. Vem si, že minulý rok byli osmí, takže další rok by jako nehráli Ligu mistrů. Oni by hráli Ligu, ale prostě nebyl vítěz. To nedává smysl, takže ty týmy by se stoupily a nebyl by vítěz, tak to je blbost. To prostě buď se musí anulovat tím způsobem. No a do Ligy majstrů musíš nasadit že... nějaké kluby. Počkej. Buď se to anuluje tím způsobem, že se zruší úplně všechny výsledky a prostě půjde se tak, jako kdyby se tahle sezóna nestala. Jo, to znamená, to se neměl. Ale Liga majstrů ostane. Protože to by potom Lazio nebylo v Lize mistrů. Já to nemyslím tím způsobem, ale prostě nie je vítěz. Pičovina. To je prostě blbost. Já vím, jak to myslel, Vilko, no.
Já chápu, jak to myslel, no. Ale za mě to je blbost. Hmm. Buď prostě ty výsledky anuluješ všechny a prostě tahle sezóna jakoby se nestala, to znamená, že do další sezóny nastoupí ty týmy, jak byly v předchozí sezóně, to znamená do Ligy mistrů půjde Inter, Atalanta, Neapol a Juventus. Jo, tak s tím bych například nesouhlasil. Víš, no tohle znamená ale anulování výsledku. Anulování výsledku neznamená, že mu nedáš titul a všichni ostatní platí. No já jsem nemyslel tím, že by týmy zostupili, to nie, ale například Ligu majstrov musíš nějak naplnit. A naplníš ju podle toho, co se odhralo za 26 kôl. Koniec. Já myslím len, že by nebyl víťaz, nebyl by zostupující. Ale do Ligy majstrov musíš nasadit tým. Víš co, co ty týmy sorry, v sérii, co ty týmy v sérii B zase to zase taky poškodíš, to je všechno, takže jakoby nešťastný asi řešení. No, ale máme ještě jeden záložný variant, hlavně... ten můžete těž hodnotit. No počkej ještě, to je hlavně úplně jako neúplný řešení, ty vlastně... Vymažeš čas. No nevymažeš ten čas, ty kdybys vymazal čas, tak vymažeš jo, to, celou myslím, tu ligu, to říkám, jo, je to možný. To, čo hovoríš ty, tak vymažeme ale... čas v podstatě. No, prostě anuluješ celou sezonu, ale anulování výsledků je anulování výsledků. Anulování výsledků není anulování výsledků pro vítěze ligy a pro všechny ostatní platí. Jo, prostě ty pravidla musí být pro všechny stejný. Když se to anuluje, OK, anuluje, ale pro všechny. A prostě se ta sezona vynechá, ale nemůže se to, jakože jaký rozdíl je v tom, že někomu dáš ligu mistrů a někomu dáš titul a někdo se stoupí, anebo týmy, který mají postoupit, nepostoupí. Víš? Nebo takhle, jinak to řeknu, když jsi říkal, že nikdo nesestoupí, tak jaký je rozdíl ten, že ty týmy si vybojovaly postup do Ligy mistrů a jaký je rozdíl mezi tím, že ty týmy si vybojovaly po 26 kolech postup do série A? Tak to je skoro zohledno na ty větší kluby, víš, prostě OK, série B. No jo, ale to je právě to neúplný, to je prostě úplně jako nespravedlivý, prostě, ale... víš, je to... Víš, prostě pozeraš na těch možnost silnějších, na těch větších, víš. Což za mě jako není správný, za mě to musí být stejné podmínky pro všechny. Správně to není, ale... Ale... Mně to přijde jako řešení. No David, povedz ty. No, stejně to dopadne tak jako všilek. Pokud se to všechno nedohraje, všech těch 38 kol, jak má být, tak prostě ať bude jakýkoliv řešení, tak... Přesně říkala Práža, prostě se někdo se poškodí, někdo se na to bude stěžovat, prostě tomu se nikdo nevyhne, no, takže bohužel, a vypadá to jako asi blbě, že s tím věrem všechno, takže se to asi fakt bude dělat nějaký náhradní řešení, no. Takže jak říkám, musíme, když si na to sednete, tak samozřejmě vymyslíte 5-10 variant a určitě jednu trfíte, že jo, protože jako těch variant zase není úplně tolik. No, mám věky napadla ještě jedna, hej. Takže... A to je taká pozor Ruska. Oni mali dlho opačný systém hrania futbalu ako my máme proste ako to, že jeseň, jar, ako to hovoríme ľudovo, a oni mali ten opačný spôsob futbalu, vieš, že oni začínali v marci a na jeseň končila sezóna. A oni niekedy v roku 2012, možno 13, neviem presne, prechádzali na ten iný systém. No a urobili to tak, že oni jednu sezónu hrali vlastne rok a pol, aby to preskočili. Čiže tým pádom oni urobili vlastne ligu, ktorá mala rok a pol a bolo tam nejakých možno 46 zápasov. Takže by ten titul měl mít jako mnohem větší váhu než všechny ostatní. Čiže ono vlastne, dajme tomu, že situácia sa ukľudní a v septembri sa nabehne a pokračuje sa liga. S tým ale, že by mala tá liga možno 50 zápasov. Víš co, kdyby bylo třeba odehraných 5 zápasů, jo, tak neřeknu, ale tohle 26, to je docela dost. To mi na tom těž vadí. Že se to nějak musí doklepnout. No, kdyby bylo 5 zápasů, neřeknu, ale když je 26, tak prostě se to nějak už musí... Jako za mě, i kdyby to teď teda uřízli, nejsem teda nadšený nic, ale to radši teďka uříznu, než aby se to anulovalo, nebo... Pražatý, Superliga dlha, 50 zápasova. Je to za mě asi nejlepší varianta, která se tím padla. Protože dosáhneš tím spravedlnosti. A to je to, po čem by se podle mě mělo jít. A já vůbec nejsem proti, mně to přijde jako asi, jako určitě lepší varianta, než to, co říkal předtím. Tak já jste dal napadný, ale... já jsem to mal napísané asi 3. Já vím. A každý jsem chcel prejsť, že čo na to povětě. Napadla má ta Superliga. Jo. Hele, počkej, Superliga myslíš, jako, že jenom se prostě prodlouží rok a půl. Ne, vlastně, jako tým štýlom, že teraz má 26 kol, ok, teda se dajme tomu obmedzí sa futbal, dajme tomu, do mája, možno sa bude hrať ešte 2 týždne, príde normálne leto, prestupy a proste pokračuješ ďalej chápu.
Chápu. Hele, mě tohle dává největší smysl a zatím se mi to z těch variant líbí určitě nejvíc. Je to teda varianta, která mě nenapadla. Ako jsou tam věci, které musíš vyřešit, že začneme hrát už v letě do hrávku, víš, a nějaké také ty okolnosti, ale princip je ten, že prostě pokračujeme ďalej a bude vlastně vítěz jako keby za sezonu 19-20-21. Mhm. Takže... Hele, mě to smysl dává, protože zároveň bude mnohem méně zápasů. Sice se musí dohrát 12 kol, ale nesmíme zapomínat na to, že skupinová fáze Ligy mistrů už je odehraná. To znamená, že vlastně se skipnou zápasy v Lize mistrů, takže od nějakého září do prosince tam máš spoustu prostoru, kdy můžeš dát ligový zápasy. Jo. Víš, jak to myslím, jo? Takže mně tahle varianta přijde jako nejvíc logická, nejvíc pravidlivá. A začít už v júli možno, keď se situace uklidní, víš, prostě ty můžeš začít v júli. Teoreticky, ale zase chceš tam mít asi nějakou pauzu, víš, nechceš hrát non-stop. Takže mně to přijde jako varianta, která je zajímavá, ale říkám to teďka, kdy jsi mi ten nápad řekl před 3 minutama a je možná tam potřeba promyslet nějaký jako další extra věci, ale nebráním se tomu, přijde mi to jako zajímavá David, možnost. David, ty a jedna super sezona dlhá? No, Vilko, ty to myslíš tak, že bude teda v té sezóně, v té super sezóně 64 zápasů v tom případě, jo? Těch 26 plus to těch 38? Je otázka, kterou bych nemuseli fakt rozobrat, že jako by se to... Jak to myslíš přesně, jako by... Já jsem to bral tak, že jo, že prostě budou dvě sezóny, ve kterých bude 30, ještě víc, ne jakože... Takhle, vlastně to je taky varianta, no, že jedna varianta je, já jsem bral jinou variantu, než ty mluvíš, já jsem bral, že budou prostě dvě sezóny. Že se dohraje i těch 12 zápasů v letošní sezóně. Já jsem to myslel tím štýlom, že urobíme jednu velkou tabulku. No a ty... A tím... Jo, a víš, okay, ještě, já jsem to teda myslel ještě trošku jinak. Protože, jestli to chápu správně, tak ty jsi vlastně myslel, že teďka je 26 zápasů. Jo. A k tomu se přidá 38 z příští sezóny, klasické. Jo, alebo se to upraví podle těch 12, které se mají odohrat teraz. Že vieš, že tie dvojice by sa no vymazali, a ja som práve že ktoré myslel. Sa odohrali teraz a odohralo by jo. Sa iba tých 26 kôl, no vieš, tej ďalšej časti. Vieš, jo. Tak sa to... Chápu. Hele, tak to ja som myslel práve trošku inak, ja som to myslel tak, že sa jednak dohraje tých, nebo jednak sa bude hráť tých 38 z minulý, nebo z tý následující sezóny, ale zároveň no, sa dohraje tých 12, no, ktorých sa ešte do toho nehráli. Tých 12, ktoré sa hrali teraz. Vieš, ty vieš tých 12 preniesť nemusí, do tamtej ale... sezóny? Vieš, a to je potom už tých 26 ďalších, vieš. No to je zase to tvoje anulování, teda tady těch 26 zápasů úplně budou jako pryč, jo? Nebo jak to mám chápat? Jo? Teraz chýba 12 kol do kompletného kola. No jasně. Čiže máš tam nějaké dvojičky zápasov? Které chýbají teraz, v tejto sezóně. Chápu, ty je dáš do příští sezóny. Ale z ďalších jich vyškrtneš. Čiže v podstatě jako v podstatě takže ve finále okay, úplně to hej, blbou, to říká, nepoč... nedohraješ ligu, teraz začneš hrát až v auguste, ale 38 zápasmi úplně odnovo, s tím, že začínáš už s těmi bodami, které máš nahraté z této sezóny. To je logické. Jo, takže jak jsem říkal, těch zápasů 26 plus 38. Takzvaně... Tak, jo, OK, už jsem se vyjádřil dobře. Takže bude takový, jasně, to bude takový velký titul, no. Chápu, no. Asi to je, varianta mě se jakoby nezdá, no, abych to radši nějak dohrál, i jakkoliv krkolo mě prostě to nějak dohrát letos, anebo to takhle zaseknout, tak to je. Práža 26 plus 38? Tak, no. Jo, hele, já jsem pro obě varianty, ať už varianta, že 26 plus 38, anebo klidně i varianta 38, nebo těch, a těch dalších 12, protože on tam ten prostor reálně bude. On tam ten prostor bude, protože už se nebude hrát italský pohár. Nebo velká část, já nevím, v jaký části jsme teďka v italském, v Copa Italia jsme... Myslím. Říkej. Či? Doufám, že nestřílám. Jo, teďka se budou hrát o dvě ty semifinále. Což vlastně máš spoustu zápasů zase vyřazených. Už vlastně nebudeš hrát italský pohár, nebudeš hrát Ligu mistrů. To má, takže díky vyřazením těchto dvou soutěží, nebo respektive ne vyřazením, ale tím, že už máš v Lize mistrů jenom vyřazovací část, a italský pohár nemáš vůbec, tak ti tam naskáče spoustu volného prostoru a v tomhle volném prostoru bych klidně dohrál těch 12 kol z té minulý sezóny, což znamená, že bys tam měl dvakrát 38 zápasů. Jo, takhle.
Že by se střídali dvě sezóny prostě regulárně dohromady. Jo, prostě byl tak, prostě vítěz sezóny 19, 20, 21. Jo, a úplně dohraný všechny zápasy, všech 38x2. Tak, protože je to asi nejvíc spravedlivý, zase ty teďka můžeš říct, že Juventus mohl mít víc domácích zápasů, mohl mít nějaký lepší soupeř, lehčí soupeře a tak dále, víš, ale aby to bylo úplně kompletní po všech stránkách, tak tohle mi dává asi největší jako smysl. To jo, ale co ty kvalifikace, ty týmy do Ligy mistrů, do Evropské ligy, to se bude počát od kdy, jakoby? Teď jako se to zasekne? Víš, jako na tom se sezónu. Nic, na tom se nic nemění. Ono prostě skončí sezónu v roce 2021, ti skončí sezóna. No ale teď bude přece další Liga mistrů, ne? Teďka chápeš, teďka... No právě, že nebude, jako protože to se skipne. Prostě to přeskočí se skupinová fáze a půjde se rovnou do té vyřazovací, ve které teďka jsme. A jenom se dohraje ta vyřazovací část. Takhle myslíš, že to bude, jo? Jakože se nebude hrát Liga mistrů? Neříkám, že to tak bude, jo, je to varianta, jenom jasně. Varianta, která si myslím, že by byla nejlepší. Tam byla UEFA velké tyto s tím výhrady, protože by jim utěkly peníze. Tam možno tu Ligu mistrů by nějak vyřešili, že nějak by tam vložili ještě jednu, aby sa dohrali všetky, pretože vieme, čo chcú oni, proste iba prachy, ale tá Superliga asi zatiaľ fakt je taký, dlho na tým už uvažujem, ako vy rozprávate a fakt mi to pripadá ako najlepší nápad. Či už urobiť štýlom 26 plus 38, alebo 38 plus 38, je to asi fajn riešenie. Takhle, pokud by se do toho vložila ještě Liga mistrů, tak určitě 26 plus 38. Je potom je blbost tam vkládat těch 12 zápasů, už to ne. Jo, pokud by se do toho ještě vložila Liga mistrů, tak to prostě těch 12 by se nedohrál, to zase takový problém není. No. A hrálo by se 26 plus 38 příští rok. Hele. S tím, že jediný, co by se dohrálo, tak by byly zápasy třeba Interu, nebo těch týmů, který mají 25 zápasů a nemají 26, tak jenom aby měli možnost to dohrát, aby to kolo bylo kompletní a všichni měli 26. Jasně, akorát tam mám k tomu to, že když těch 12 zápasů vynecháte, tak budou chodit týmy a budou říkat, no ale oni hráli dvakrát, nebo takhle, my jsme hráli dvakrát s Interem, my jsme hráli dvakrát s Juventusem, měli jsme těžší zápasy, víš jak. Já vím, že se to jako ztratí v tom balíku, když bude hodně těch zápasů, těch 26 plus 38, ale stejně budou chodit, nebo jako můžou a budou říkat, my jsme hráli dvakrát s Interem, dvakrát s Juventusem a vy jste. Jo, jo, ale stále je to asi menšie zlo, ako keby sme to usekli teraz, alebo nedaj Bože robili nejaké iné riešenia. Predsa tých zápasov je strašne veľa a tie body môže získať strašne veľa. Tam sa to jednoducho stráti. A keď si najlepší, musíš poraziť každého. To išlo asi, podľa mňa to, co říkal David, bylo spíš pro týmy, ktorí hrajú o sestup, si myslím. Ale asi s tím souhlasím, v takovémhle obrovském balíku se to tak nějak podle mě... To se nejmenší zlo. Jo, je to tak. Nejmenší zlo. Kdyby si hrál jenom 5 zápasů, tak samozřejmě budeš hrát s Juventusem, s Interem, má to obrovský vliv. A když hraješ 50, 60, tak prostě se to tam nějak jako ztratí, no. Nebo líp se to strávíš, jo, i když padáš. Ještě mi napadlo, že keď to někdo počúvá, čo určitě ano, ale... Či ho nenapadli behom toho, ako to rozprávame? Ale kdyby sme to vydali a nikto si to nepustil. Čiže nula views. Bojíš sa zapnúť ono. Podcast o Taliansku, ne? Jo, aby že radšej ho nezapneš, aby si nebol nakažený. Ale okej, ale myslel som to, že ak vás napadlo behom toho, ako hovoríme ten nápad o tej Superlíge, nejaké mínus alebo niečo, pretože nás nič nenapadá, nejaké mínusko, tak ho kľudne napíše do komentára, to by ma zaujímalo. Vieš nejaký dôvod, že prečo to neurobiť? Mňa ako fakt nič nenapadá, akože prečo to neurobiť, ale ideme live teraz, nezamýšľali sme sa nad tým. Vieš nejaké to mínus proste. Jo. Tak kľudne napíše do komentárov, že prečo by to nemohlo fungovať so 76 zápasmi. Alebo aký na to máte názor? Yes. Chcem ešte niečo... A vlastne toto, tenhle podcast vyjde pravdepodobne v úterý. V pondeli, ne? Ne, v pondelí chci vydávať to video... Hele, takhle, buď to vyjde v pondelí a hned v úterý vyjde video, ve kterém se chci pobaviť trochu právě o tom, jak by celkově ten fotbal, nebo jaký vliv ta nemoc může mít celkově na fotbal. Tak už to musí jít předtím, víš. A... Když se tu bavíme o tom. No. Možnostiach. Okay. Uvidíme. Uvidíme. Buď tohle půjde buď v úterý, anebo v pondělí. Každopádně určitě jeden z těch
dní, kdy nevíte ten podcast, tak ten druhý den vyjde video, jaký vliv by to mohlo mít na fotbal. Já se nad tím zkusím ještě i trochu zamyslet a dát nějaký ty informace jenom do nějakého 10-minutového vstupu buď, anebo ještě přemýšlím, že bychom na to mohli udělat i možná spolu, ale to se ještě pobavíme. Každopádně během těchto dvou dnů vyjde ještě i druhý video, takže pokud jste ho ještě neviděli, tak se na něj určitě taky podívejte a těch možností tam možná vymyslíme i víc. Tak. A zároveň bude zajímavý, o čem my budeme natáčet, jo? To zatím jako vůbec nevíme, ale něco vymyslíme určitě. Uvidíme, co bude vycházet za novinky. Co ty, Vilko? Jo, určitě. Jo. Máš tam ještě něco? Nebo mám tu ještě jednu odrážku, že možné nákupy v letě Interu, že koho by mohli kúpiť, po kom by mali ísť, koho by mali predať. Chceme ísť Tam bych se chtěl jenom s vámi pobavit o tom Icardim. On je na hostování, že v Paříži. A myslíte si, že je jako nějaká možnost, že se třeba ještě vrátí? Ne. Asi žádná, co? A peníze, no, nějaký, kolik tam je za ně? 60 milionů euro? 60, myslím, rovných. Nebo ne, jo, 60, jo. Má tam výkupku, no. Nemá důvodný do Interu. Darí sa mu v PSG, dává tam góly, má zaplatené. Nevidím důvod, proč by šiel do Interu, ako Conte prostě sa mať vyhodil. A nevidím ani důvod, proč by šiel do iného klubu, ak sa v PSG presadil. Čiže neverím ani tej variante, ktorá sa už Interu Milano netýka, ale aby sa teoreticky akože vrátil do Interu, a stámať by ho niekto iný ako PSG vykúpilo. Ani tomu neverím. Proste Icardi a PSG bude to spojenie. Myslím si ja. Určite. A môžeme ešte o tom Alexisovi. Podpísať, nepodpísať. Nepodpísať. Vy ako? Nepodepsat, ale myslel jsem si, že to bude horší. Fakt jsem čekal, že to bude o mnoho horší. Já jsem neměl velký očekávání, rozumíš? A když nemáš tak velký očekávání, tak jako... Já nevím, nevidíš tolik chyb, prostě seš takový, jakoby přimouříš ty oči, takže já... Čekal, že nedá žádný gol. Takže on asi jeden ale někde odražený, ale prostě to. Takže já jsem to čekal ještě horší. No, a občas nějakou kličku má, nebo někam pošle balon, jako dobrý, přišel něco málo, odehrál jsem fakt, čekal, že bude úplně třeba, jako úplně tragický. Práža ty, vrátí se do United, Sanchez? Bohužel jo. Jakože není podle mě vůbec žádná šance, že by ho Inter koupil, proč by to dělali. Je tragický, je starý, má velký plat. Asi ani on nechce robit trojku, možná čtvorku. No, to by pro něj ale byla výhra podle mě. Ale nevím, podle mě Alexisovi už odzvonilo. Vrátí se do United, tam hrát nebude a půjde někam... Za Beckhamem. No, asi jakože ideální by to pro něj bylo podle mě, kdyby šel do Ameriky. Ale dost mladý na Ameriku. No, ale výkonama už mu je tak 39. To jo. Za chvíli bude s barlami běhat. Obsaď. Se začíná žuky, jo. Čekaj na to povím. Tak čo, všetko? Či ještě máte něco na srdci? Jo, já bych do těch nákupů teďka asi úplně jako nechodil, protože ani nevíme, co se bude dít, takže já bych počkal na to, aby jsme prvně věděli vlastně, co se stane a potom třeba do budoucna jako ty nákupy určitě se vyřešit dají, těch prostor tam určitě je na zlepšení, ale jedna věc, co mě zaujala, tak jenom to chci říct, my jak jsme se dívali na ty přestupy, tak já nevím, jestli jste z toho všimli, nebo možná se to věděli už předtím, já jsem to teda nevěděl. Počkej, já to tady někde najdu Inter ještě, kde to mám. Díval jsem se totiž na ty přestupy, ne? A... Počkej. Tyve, kde jsem to viděl teďka? Já teď to nemůžu najít. Kurva. No. Muselo to být něco fakt zaujímavé. Počkej. Jo, už to mám. Sezóna 2017-2018, přestupy. Nejdražší byl teda přestup Škriniára.
ale říká ti něco jméno Bastoni. Jo. Stoper, mladej, je mu jenom 20 let a on přestupoval v sezóně 2017-18, takže mu bylo buď 17 nebo 18 let. A on přestoupil za 31 milionů euro. V 17 nebo 18 let. To je základ. Neskutečně. Já vím, kámo, ale jak to, že se o něm víc nepsalo, kámo, když v 18 letech přestoupit za 30 mega, to je šílený. Jakože to jsem čekal, že bude všude jako, víš, jakože největší talent na světě a tak. Mhm. Nejde nějaké překlep, ty a fakt je to 30 míčů, jo. Raketa. No já se tomu taky divím, je to na Transfermarkt. Jo, stále jsem na to pozeral. No, fakt je to tady... A ještě jsme netočili videa. No, kámo, to je hrozná jako raketa. A ještě na Inter, víš, když se podíváš, oni jako nakupovali hráče, ale 30 mega bylo tak jako skoro nejvíc, co dali za hráče. Víš, že oni nakupovali tak hráče, že ty nejlepší hráči, kteří tam přicházeli, tak měli cenovku okolo 30 mega. To musel být hodně dobrý. Takže jenom to právě, to musel být jako obrovský talent. A když se podíváš, tak on vlastně... Mě zajímalo, jestli vůbec rád, já jsem rád, že jsem si na to vzpomněl, že jsem to chtěl říct předtím a zapomněl jsem na to během toho, co jsme kecali, ale si pojďáš na sezonu 17-18, tak on tam ještě hostoval v té Atalantě, nebo nevím, jestli hostoval, ale dohrál sezonu v Atalantě ještě. Ale kámo, on reálně v sezóně 17-18, kdy přestoupil do Interu, tak odehrál 4 zápasy. Kámo, 4 zápasy v sérii A odehrál a přestoupil ze... Nevím. A sezonu předtím, počkej, 16-17. 3. Tak to za Ačku hrál 3x. Takže on hrál 7x za Ačko a pak přestoupil za 31 milionů. Tak to je úlet jako. Já to vůbec nekritizuju, protože on teďka se ukazuje, je mu 20 a ukazuje se jako hráč, který vlastně pomalu vytlačuje z základu Godína, takže jako nic špatného to nebude. A minulý rok vlastně, nebo předminulý rok hostoval v Parmě. Tam se teda prosadil, hrál nové v základu. Ale... Takže kámo, oni ho vzali za 31 mega a poslali ho na hostování do Parmy. A minulý rok už teda hrál v Interu, odehrál 14 zápasů v lize. Ne minulý rok, tento rok. A letos. Teda letošní. Ne, minulý rok, no vlastně i letos. Minulý rok hostoval v Parme, 24. Ne, sorry. A teraz hraje záčko. Jo, letos. Jo, já jsem si přeskočil sem roky, sorry. Ale ja pozerám jeho zápasy za mládežnícke týmy a on má tam proste u 17 zápasov. Brutál veľa proste. Čiže on musel byť fakt šikovný. Ale vlastne, že ho nevyťahli skôr do toho Ačka v tej Atalante. To sa taky divím práve. Ale doby sa v tom je, no. Ale stejne 30 míčov za takého kluka. Mladýho, beka. Kámo, 31 milionový stoper, 17 ročný. To je brutál právě, víš co, to je fakt jako raketa. A hlavně za neověřenýho, že on nehrál za Ačko vůbec. Nebo hrál fakt jako minimálně, to je hodně zajímavý. Jenom taková jako zajímavost možná na závěr, že jsem si ho všiml, že stál hodně, tak jsem se potom chtěl podívat, víš, na nějaký, jako jak hrál vlastně, odkud přišel a tak. Protože jinak, proč to další, víš, proč to zmiňuji, tak já jsem si celou dobu žil v tom, že on je odchovanec Interu, že jo. Víš co, já jsem totiž viděl jsem prostě, že tam je nějaký mladý kluk, já jsem ho ani reálně jako před touhle sezónou vůbec neznal. Mm. Jo, ty si ho myslím prvýkrát viděl, když jsme prostě byli na Inter Juventus, ne, naživo. No, tam no asi ti, jo, tam jsem ti je povedal, to rozmožný vlastně, že tam jsem viděl poprvé. Že mladý stoper, ne? Aha, je to rozmožný, no. Teďka jste byli, jo, tuhle sezonu. Jo, Inter prohrál 1-2, že jo, doma myslím. Jo. A co říkáte na to, hele, na atmosféru na San Siro? Šupa, to byla smrť. Za mě... Jo, nejlepší atmosféra. A byli jste na Juventusu jako v tom, na tom jejich stadionu? Ne, na Juve jsem nebyl, ale chystám se tam, když skončí korona, chystám. Jo, já tam právě byl teďka, kdy to bylo, v září, když hráli s Veronou. A jako byl jsem zklamaný před zápasem, super atmosféra, ale potom tam se nefandilo, já to fakt nechápu, já nevím, možná některý posluchači nebo lidi, co nás posluchají, řeknou, ale tam se prostě nefandilo, tam atmosféra skoro nebyla, bylo plno samozřejmě, ale fandil tam ten kotel tý Verony, ale byl jsem z toho fakt zklamaný, no, a já jsem to byl ještě v den, kdy vlastně hrál Juventus s tou Veronou a to bylo, nevím, od 6, myslím, a od 9 bylo to derby, takže já jsem po poločase musel odjet a jel jsem na to derby do Milána, kde hrálo ACčko s Interem a tam jsem přišel a tam bylo naprostý peklo, to jsem ještě jako neviděl, takovou atmosféru, no. Na Interu to bylo fakt mega, to odporučám každému.
To bolo porovnateľné a ešte možno lepšie, jak na Dortmunde. A to už je čo povedať. A teď som byl na tom derby taky, co bolo to 4-2, tá otočka. To bolo brutálne. Ale inak ešte teraz doplním, že našiel som si, že Bastoni prestupuje do Interu na Calcio Mercato a naskočilo mi, že it's regarded one of the best and most promising center defenders in Italy. Ale či to nenapísali iba kvôli tomu, za to, že zaplatili 31 miliónov. Takže je najlepší. Já to možná... Nevím, jenom taková, že zajímavost, víš, že chtěl jsem to zmínit a potom, jak jsme se, nebo jak jste se tady bavili o těch zápasech, atmosférách a tak, tak třeba Inter bude jeden z týmů, na který uděláme nějaký fotbal netradičně výjezd, protože vlastně první výjezd, který jsme měli mít, tak měli jsme i prodaný lístky na zápas Bayern Chelsea. Nevyšlo. Jenom bohužel kvůli vlastně té nemoci se ten zápas zrušil, nebo nezrušil se zápas, ale bude se hrát bez diváků. Takže jako nic, nikam nepojedem. Každopádně, když takhle nějak seženem lístky za nějakou lepší cenu, tak třeba do budoucna, ať už to bude Inter, nebo to bude nějaký jiný klub, Bayern, Dortmund, to Německo je jako asi nejblíž, ale i teoreticky na nějaký jiný týmy, tak uvidíme, třeba zase uděláme nějaký takovejhle zájezd, kam bychom mohli vyjet. A můžeme možná prozradit, že pokud všechno bude v pohodě a vlastně zmizí nějaký ty problémy s tou nemocí, ale to bude nové, bude probíhat předsezonní příprava, tak bychom rádi udělali výjezd na Bayern s tím, že bychom se pokusili udělat třeba jeden autobus na Bayern, protože víš, jak hrajou ten pohár na začátku. Audi Cup. No. Takže uvidíme, že bychom jeli tam, že tam budou nějaký určitě velký tým, jako tam bývají každý rok. Já se modlím, aby som tam nebyl. Já chcem být v Amerike. Ajajaj. To nevadí, tak tam... Doletím. Tak tam budete se mnou. Ajajaj. No uvidíme. Hele, každopádně tohle je jako jedna z možností, co jsme tak nějak chtěli zmínit, když už o tom je řeč. Zatím to není nic aktuálního, hlavně teďka se nic řešit nedá, ale do budoucna bychom rádi. S těma lístkama, když tak na ten Inter můžu pomoct, mám tam členství, jakoby, že uvidíme, jak to pak bude, ale neplánu, že bych ho nějak rušil, budu prodlužovat, takže mám ty lístky za docela normální ceny, dá se vybrat jakýkoliv zápas, jakýkoliv místo, takže to mají docela dobře udělaný, no. Tam je ještě plno důvodů, proč jezdím na Inter, protože perfektní spojení. A ty máš členství prostě jako na sebe, nebo máš nějaký fanklub? Já jdu sám, já to mám na sebe, normálně jsem si to udělal u nich, nějak jsem to zaplatil, nějak jsem se přesto překodrtal a pak už si můžu kupovat vlastně lístky, na co chci a hlavně kam chci a hlavně brzo, takže mi to naprosto vyhovuje, no. A jak jsem říkal, je tam dobrý spojení letadlem za pár korun, je to prostě ideální destinace, navíc San Siro má atmosféru, takže prostě ten Inter je pro mě fakt klub, který je akorát jako ve všem. Navíc Milán, krásný město, všechno, teď je to teda. Teď to je, jak to je, ale ještě jsem sinul tu derby aspoň 9.2., co bylo, to bylo nádherný, no. Takže uvidíme do budoucna, jak to bude. Každopádně, dneska asi všechno bylo. Jo, myslím, že jo. Tak jo, tak děkujem Daveovi, že přišel do podcastu. Uvidíme se asi někdy zase, až pojedeme o Interu. A pro dnešek je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a vidíme se zase u dalšího videa. Buďte zdraví, zatím ahoj. Díky, ahoj, čau.